Dnes se budeme zabývat tiskem, tiskárnami, inkoustovými náplněmi, tonery a také jejich recyklací. Zamysleli jste se někdy, kolik kolem sebe máme věcí, na kterých je natištěný text nebo obrázky? Určitě vás napadnou knížky, časopisy, učebnice, nejrůznější letáky nebo například plakáty. Většinou jde o profesionální tisk, který probíhá ve specializovaných tiskárnách a tiskne se ve větším množství na velké archy nebo role papíru, které se pak nařežou do finální podoby. Doma, ve škole nebo v kanceláři však používáme úplně jiné tiskárny. Jsou menší, pohodlnější a vhodné na desítky až stovky stránek, ne na tisíce. Pro tyto tisky nejčastěji používáme inkoustové nebo laserové tiskárny. Víte, jak fungují? Inkoustová tiskárna pracuje tak, že hlava náplně vstřikuje na papír drobné kapičky inkoustu. Výhodou je, že pořízení takové tiskárny nás nevyjde draho a hezky tiskne. Na druhou stranu inkoustové náplně neboli cartridge jsou poměrně drahé, rychle se spotřebují a tisknou pomaleji. Pak tu máme laserové tiskárny, které fungují na principu laserového paprsku a tonerového prášku, který se zapeče na papír. Hodí se do kanceláří, kde se tisknou desítky nebo stovky stránek. Jejich výhodou je rychlý tisk, ostré písmo a že toner vydrží dlouho. Nevýhodou je vyšší pořizovací cena tiskárny. Ať už využíváte inkoustovou nebo laserovou tiskárnu, je potřeba vědět, když cartridge či tonery z nich vypotřebujeme, je nutné je odevzdat na recyklaci. A proč? To už mnozí určitě víte. Když vyhodíme inkoustovou náplň nebo toner do běžné popelnice, na skládce se z nich uvolní škodlivé látky, včetně zbytků tiskařského prášku nebo inkoustu. A ty znečistí půdu a vodu. Když je však dáme na recyklaci, získají šanci na nový život. Ten může mít dvojí podobu. Část vybraných náplní se znovu naplní inkoustem, u tonerů tonerovým práškem a pak je možné je opakovaně používat. Předtím dochází ještě k vyčištění a výměně opotřebených dílů. Tomuto procesu se říká repase. Z cartridží a tonerů, které takto přímo využít nejde, získáváme materiály, zejména kovy a elektronické čipy, které můžeme použít na výrobu nových produktů. A důležitá otázka. Kde můžeme použité inkoustové náplně nebo tonery odevzdat? Nejlepší je, když vyhledáme nejbližší sběrné místo, jde zpravidla o papírové krabice umístěné na městských úřadech, ve firmách nebo ve školách zapojených do recyklohraní. Informace k tomu získáte například o společnosti Card for Future, která zajišťuje projekt Sběrný box. Další možností jsou elektroprodejny nebo přímo prodejci náplní a tonerů. Ti všichni by od vás použité tonery a náplně měli odebrat. Můžete je také odvést na sběrný dvůr. Ale pozor, není náplň jako náplň. Tady bohužel platí, co je levné, nemusí být dobré. Většina levných náplní a tonerů, které se nejčastěji vyrábí v asijských zemích, patří do kategorie kompatibilní a vzhledem ke svému nevhodnému materiálovému složení není možné je repasovat ani recyklovat a nezbývá, než je nákladně zlikvidovat ve spalovnách a v horším případě bohužel končí i na skládkách, což představuje obrovskou zátěž pro přírodu. Také proto recyklohraní nabádá školy k využívání kvalitních tonerů, u kterých máme jistotu, že nepoškodíme tiskárny a zároveň ochráníte své zdraví před škodlivými látkami z neprověřených náplní. A pokud se školy zapojují do sběru, pak do sběrných boxů vybírají především inkoustové náplně a v případě tonerů pak především originální nebo repasované. Ale už dost povídání. Připravili jsme pro vás hravý úkol. Pojďte si spolu s námi vyzkoušet, jaké by to bylo tisknout bez tiskáren. Vyrobte si vlastní razítka a barvy, využijte kopírák nebo vyzkoušejte starší manuální psací stroj. Více informací a inspirace jak na to a tipy na další aktivity, do kterých se v rámci plnění úkolu tiskařská dílna a neb také inkoustové náplně a tonery je potřeba recyklovat, můžete pustit, najdete na www.recyklohrani.cz. Přejeme vám tvůrčího ducha a neotřelé nápady při zpracování a úkolu. Budeme moc rádi, když se zároveň zamyslíte nad tiskem a recyklací. A nezapomínejme, šetřeme papír i barvy. Tím prospějeme životnímu prostředí ještě víc než pečlivou recyklací.